Tak jdeme zpátky ze zátoky Zavratnica a pojedeme stejný výjezd nahoru, jako jsme jeli včera, tamhle na ty hory. Takže nás čeká část po asfaltu a potom šotolinou průjezd lesem a budeme zpátky nahoře na Velebitu, kde bychom dneska měli odjet tu druhou část, která by měla být celá po šotolině. Ale dneska stoupáme, takže Ivoš už si pro jistotu natankoval dole v benzínce, protože říkal, že nahoru by se mu jelo na té koloběžce špatně. Ale my tady nezastavujeme žádný kochání, my to prostě metlíme. Nejsme tady na dovolený. Jsme tady, aby jsme drtili šotolinu a žvejkali prach. Jako je to oficiálně značená cesta, ale v podstatě patří těm dřevařům. Takže ne, můžeme sem jet, tak ta byly doma dopravní značky a není tady zákaz vjezdu. Ale celou tu cestu jakoby přes ty hory udržují oni. Takže nepředpokládám úplně, že by se nám vyhybali a mávali by na nás tady vlajkama a fanfáry. Nic takového asi ne. Projíždíme dřevařské cesty ve Velebitu. Jsou docela rychlý, posypaný nějakýma úlomkama od větví. A blížíme se potom k nějaký šotolině a tunelům ve skále, který budeme projíždět. Tak na Velebitu už se otevřela krajina. Jdeme tady takovou hlubší šotolinou. Jsou tady takový krásný skalnatý průjezdy. Měly by tady být i nějaký tunely. Hele, krásný tadyhle průjezd. Tyjo, to je pecka. Zatáčka v šotolině s výhledem. Takže hlavně žádný kochání. Jinak taky může být pěkný lhání. To je opravdu dlouhá trasa celkově, vlastně i s tím sjezdem do toho, jak jsme měli ubytování, tím velkým Alanem. Trasa na půl silnice, na půl offroad má nějakých 150 km. Nejdelší trasa z té příručky a takový souvislý úsek parádní. Tak to byli Češi. To je krásný, tyjo. Ale tady další. Jsou těch kanistrů na střeše, tyjo, ta auto má nádrž na 100 litrů, ale pro jistotu si tam vezme 5 do kanistru. Asi nechce dopadnout jako my. Tady koukej na ty hory. Ale zároveň by se měl koukat i před sebe trochu, no. Náčelníci vybírají trasu. Na trajekt na ostrov Pak, který nejspíš teda vidíme tamhle. Když jsme dojeli Velebit, tak jsme vlastně ještě na konci pojezdili pár offroadů, který jsme neměli v mapě, takže jsme tam strávili docela dost času různýma vracečkama, ale stálo to za to. Teď jsme si dali oběd, pro jistotu jsme si s Ivošem dali juhla, což znamená polívka. Pak jsme si dali něco, čemu jsme nerozuměli, a byla to další polívka.
tak jsme sjedli 2 obří polívky, tak teď se vezeme jako žoci dolů, no, z kopečka. Matěj, tak ten jel spát na Zermaniu, k řece, a zítra si máme sraz, až odjedeme z Pagu s Ivošem. Tak sjíždíme k ferimu, k trajektu na ostrov Pag, a jsou tady takové pěkné serpentíny. Tak Ivoš to tady lineuje prostě, no. Tak najede si doprostřed a určitě tam vyhazuje a teď jdu a maže. Jenom potřebuju tu navigaci zapnout. Jo, já makám. Ty vole, tady je vedro. Tady je vedro jak na Pagu. Pak je trošku uschlej. Mnohem teda suší než ostatní ostrovy i než pevnina. No, Jož už to tady posílá. Jako na závodech, no, když jezdil za mlada. Na 3 kolce. A jeli jsme se na lehko projet tady do místního terénu, zatím je to spíš taková rozbitá silnice. Tamhle rovně jedem. A pak doleva. Tak tady Ivoš zapepří teďkon. Ale bohužel tam měl zařazenou 5, tak mu... tady do driftu, do zatáčky trošku. Je to pohoda na lehku ty motorky. To je fakt pecka plná. Dá se s tím trochu blbnout. Ty jo, ale to je krásný. Pojď přede mě. Pojď levá a popepři to. Tak jsem právě sežral pytel cementu. Doprava. On se tady málem ani nevytočil. No. Ivoš mi říká do interkomu takový slova, které nejsou publikovatelné do žádného videa. Ty vole, cože? Tady máme jako jet nikudy. Tady? No, jo, no a kde to je? Musíme jít trefit. Nebo jestli se jde tady přes ty šutry? Takže takhle to vezmeme, jo? Počkej, jede to. Neměl bys to jet, vole, na stupajdu? Jo, natáčím, no, akorát, že tady mám co dělat sám se sebou. Tady bych jsem úplně nechtěl spadnout dolů. Tam je za tím bagristou. No tak tu jsme někde minuli, no. No rovně, no, ale tohle asi nevyjedu, ty vole. Ty tohle vyjedeš, jo? Mně se nechce teda ani tam, ani zpátky, když to tak vidím. To tady mají schválně, tyjo, aby tady nikdo nemohl projet. Ale já to nepřejedu, já tam odřu břicho. A už tady předvádí své umění. Hezky dobře. Je to biker. Teď musíme najít někde tu správnou cestu, která vede tamhle podle mě. No, trošku jsme to... Víš proč? Proto tady bylo napsáno, že průjezd zakázán.
Tahle ta cedule, zákaz vstupu do kamenolomu tady asi není jen tak pro nic, za nic. A tadyhle je ta cesta, kterou potřebujeme. Takový jsou prostě někdy navigační oříšky, no. Člověk jde do zákazu a pak se diví, že to tam tudy nejde projet. Tak tohle je mega rychlá cesta. Tady to vypadá, kdyby to teko nikdo nedávno uválcoval, tyjo. Pořád šotolina na Pagu. Prostě úplně krásná šotolina. Rychlá. Sluníčko už je nízko. Tady někde si jdeme dolů k vodě snad i. Tohle je pěkný. Půl 8. Krásný čas. Natankovali jsme a budeme projíždět další část Pagu. Doprava. Najeli jsme sem a tadyhle je docela velký polom, tak ho zkusíme někde obět. Jsme vlastně na východním pobřeží Pagu. Tady jsme to neobjeli, podle mě jsme nad tím polomem, nebo myslíš, že objeli už? Tady jsme nebyli, tadyhle jsme asi nejeli kolem. Takže to tadyhle zkusíme vzít ze zhora. To je dobrodružo, takový večerní, středeční. Hledáme nějakou restauraci na večeři. Tadyhle teda přikázaný směr, no, tak musíme za policajtama. Táme se když tak dá vrátit přes ten most támhle a přes ten druhý most. Tady jedíme za policajtama furt. Tak aspoň jsme safe, když jezdíme takovým doprovodem. Opouštíme pak a jedeme na Novalniu. Jsme tam za 25 minut. A ještě možná bude chvilku polosvětlo, tamhle vzadu západ. Tak a ještě noční prostřih na Pag. To je pěkný výhled tady.